pro Olivera s dvojkou, protože ten se strašně moc snažil, byl tady skoro jako první, má taky to startovní číslo 2, vyzkoušel troje lyže během dnešní závodu, které mu nejlíp pojedou a měl jednu nevýhodu, že vždycky začal brzdit před cílem, takže se o něco málo vždycky zpomalil, ale myslím si, že když začne trénovat, že znovu jednou vyhostil velká hřelka. Tak je to Oliver s dvojkou. Děkujeme, paní Olgo. Tady máš a ještě oplatek, ten je pro mamku, za to, že to s sebou vydržela, jo?